kost na prsa, pojď. Musím to natočit. Pojď, tlač. Jedem, kluci, tlačte se k sobě. Musíš do něj trochu tlačit. Pojď, tak, otoč to. Musíte níž, tak, reaguj, tak, pojď. Oči, jedem. Pojď. Další, pojďte na. Dejte si ho tam a jedem. Přimáčkni a jedem. Hop. Ruce, Dobrý kluci, tak, to je ono. A jedem. Jedem, zrychlíme, zvládneme to. Dalej, pojď. To já vím, no, se musíte přimáčknout k sobě. Pojďte. Pojď. Hop, níž zadky, hoši, níž zadky. Musíte pěkně na těch nohách. Pojď, hop. Dobrý, další, pojď, dej to sem. Pojď, jedem. Hop, níž zadky, hoši, níž zadky, tak, jedem. Ruce nahoru, Matěj. A k sobě se tisknout. Jedem, hoši, jedem. Hop. To nejdete do samošky pro chleba, jedem.